Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u dalšího dílu z Pixarku. A jak vidíte, trošičku, ale fakt trošičku jsem tady kopal, protože byla pořád noc, když jsem to spustil dneska a máme tady jinak druhý den. O, pači, ahoj. A kope se docela pomalu tady zatím, takže doufám, že co nejdřív budeme mít nějaký lepší náčiní. Že tady to, co máme, tak jak vidíte, prostě musím kopnout šíleně moc krát, abych vůbec něco vykopal. A já ten materiál, vlastně toho materiálu budu fakt potřebovat asi docela hodně. Zatím jich mám 95 tady těch kamenů. No, ale první co, pro dnešek, co si uděláme, tak bude to, že si vyrobíme truhlu, abych tam právě mohl tady ty věci, co nebudu potřebovat u sebe nosit. Ano, tak já je mám tady teda dole na liště, ale jdeme do výroby, takže Bčko a tady máme truhlu. Vykraftíme, já myslím, že nám zatím by mohla jedna stačit. Tak, mám ho tady na pětce a hned by, že bychom udali tady semka. Výborně, krásné místo vedle ohniště. Tak, a já tam hodím tady tyhle boky. Tady to nechci. Co bych tam mohl dát ještě? Ničeho moc nemám, takže zbytek tam zatím dávat nemusím. Tohle si dám sem. A já myslel, že Ečke můžu, ale nemůžu. Takže musím takhle. Mám docela hlad. Tak já jsem rozdělil nějak body, tak mám tady teďka 130 bodů do života. A dal jsem si něco málo do staminy, do dřemíče, takže mám 110% a teď si dám určitě ještě do staminy. Tak. Šup. Počkej, kam letíš? Já ji chci totiž nechat vevnitř, aby jsme ji někde nestratili, tu světlušku. No, ty tady zůstaň. Aha, ona mě následuje, tak nic. Už mě nenásleduje. Neutrální, výborně, když já bych chtěl možná spíš, aby byla pasivní. Tak, pasivní, výborně. Co jí taková mucha? To, podíváme se do ní, ano. Tak já jí tam dám tady ty dvě bobule, co? Co mi na to? Tady budou chutnat. Tak. Zkusíme zase. Tady nějakým způsobem pozbírat nějaký bobule. A udělat průzkum blízkého okolí. Tak, všechno budeme sbírat zatím. Koukám, že králíček Azury tuž asi není. No, možná ho časem někde potkáme. Takže tady projdeme krásně naše blízké okolí. Pozbíráme, ať máme dost bobulí. Musíme dávat bachat, protože bych nerad. A? Můžeme... Tak, kolikátka? 48 pači. Já jsem si všiml, že jedno z prvních sedel, které vlastně můžeme vyrobit, je právě na pačiho. Tak je tady nejblíž. Tak si myslím, že by to mohl být náš první dopravní dino. Šup! Aha, a já nemám žádný major berisky. Tak jdeme dál sbírat. Protože budeme potřebovat určitě další. No tak, šup, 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 nějakou potřebujeme. Hop, hop. Tak jich moc nepadá. Čtyři jsme dostali, výborně.
Sbíráme to tady pěkně. Dám se podívat, jestli už další nechce, takže máme i teďka. Ups. Asi na to zvyknou tady skákat přes všechny ty kostičky. Šup. A kde se špači? A, ty už si utekla sem. No tak, vyskoč, utíkej sem. Tak jak to vypadá? No tak ještě jednu a máme ho, tak to bude super. Tady to údolíčko vypadá zajímavě. S tím jezírkem, ale nebudu zatím tohle říkat. Ale ten, tu jeskyni, kterou tam máme, tak bude provizorka. Teďka, než se nám podaří najít nějaký lepší místo. Protože potom bych určitě se chtěl fakt přestěhovat někam, kde by se nám mohlo hodně dařit a kde se nám bude hlavně líbit, aby jsme si vytvořili domeček někde na nějakém moc pěkném místě. No, to kopání tady z toho pohledu není úplně dobrý. Čup, a máme ho. No já zatím asi žádný jméno dávat pačímu nebudu. Uvidím potom do budoucna, co bychom mohli dávat za jména. Tak, a co máme tady? Ta Včko potřebujeme. Aha, engram stejně asi nemáme sedlo. Tady vidíte to sedlo na pačího. A já už si můžu vyrobit spír. Tak jdeme do craftu. Spír, co potřebujeme? Kámen. No, ten jsem všechen nechal doma. Tak zkusím ještě pokopat tady tohle. Tady hlínu. Tady pod tím dole by mohl být nějaký kámen. Co? No, tak vypadá, že není. Tak. Vidíš, tady pačí někde nějaký kámen? No, určitě si vezmu dřevo. Jo, co potřebuji na to sedlo, ještě jsem se nepomínal. Sedlo. Tač máme a potřebujeme kůži. Tak já bych zkusil tady zabít něco malého. Co tady ty králíky? Zkusíme to se kirkou. Šup, pojď. Ty jsi nějaký rychlej. Z nich tady nějakou truhličku, co to je? Ouško. A dvě kůže, tak výborně, budeme mít sedlo za chviličku, ještě najdeme nějakého dalšího. Tak, co je tady za quest? Tak uvidíme, jestli něco najdeme. Možná to je to, co jsme měli teďka tu. Pači, proč je nenásleduješ? Šup, pojď za mnou. Přemýšlím, co. Co tady zabít, když tu teďka nic není. Budeme muset přejít semka. Pojď, jdeš. Pači, dáme tady toho dodat. No, výborně, díky za pomoc. A já myslím, že máme na sedlo. Nemáme? Ještě jednu. Ještě potřebujeme jednu kůži, takže jdeme si najít tady toho doda nebo králíčka. Králíček 52. Z toho budou nějaký levly, ne? Že nám z toho padá pouze fůr.
Ale žádný kůže. Tak pojď. Maso a už máme kůži. Už máme kůži, už máme sedlo. Výborně. Kam dáváme tady sedlo? Jaký mám statistiky, takže 114 života, staminy 200, uvidíme, jak to bude stačit, 135% damage. Tak, jdeme se projet poprvé na něčem C-čko. Aha, a co dělá C-čkem? Jo, to bude mít takový ten rozeběh, ne, jestli to funguje. Nic nedělá C-čkem. Počkej, prs. Já musím zmáčknout pravý tlačítko a stůj. Pravý tlačítko a myši a zároveň C-čko. A on dělá... Pojď. Tak to asi nevytěžíš. Já jsem těžil... Zkusíme krumpáčem. Nějaký maso. Krumpáčem se teda těží docela těžce. No, 34 Fiomena. Necháme ho zatím být. No, ale už je to super, už se to pohybuje úplně jinak tady. Paráda. Měl bych tady vybudovat potom nějakou ohrádku. No, já jsem potřeboval si udělat ten oštěp. Takže si tady vezmu jeden kámen. Mám. A můžeme si vykraftit tady jeden štěp. Můžeme si vykraftit už nějaké oblečení. Nemůžeme teda boty, ale můžeme si vykraftit kaloty. Nějakou bundu, triko, košily a klobouk. Tak. Tady můžeme dát maso. Nemůžeme tam dát maso? Aha, to potom z toho dostaneme. Tak, tače máme hodně. Takže bych tam vrazil jako palivo tač. Aha, proč to nejde? Proč tam nejde dát maso? Aha, tam se dělá, to se dělá teďka takto. Takže si beru kolikrát ho chci vykraftit a... Ono tam až potom hodí. Rozumím. Trošku jiný způsob než bych čekal, ale... Tak tohle já dám někde dozadu a dám si na to ten oštěp. Ten budeme asi potřebovat víc. A já vůbec nevím, jak dlouho natáčím zase. Uvidíme. Tak, máme tady pár kousků masa. Já myslím, že to stačí, nemusíme se tady s tím zdržovat. A jak to vypadá, máme 15.58 tady. Tak bych ještě zajel se podívat, co tady je v okolí. Tak tady máme... Tady jsou i vlny na té vodě pěkně udělané. To je zajímavý, to je pěkný. Tak tady bych vyjel teda nahoru kouknout. Co tady je? Oh. Tak tady to bude docela nářez. Tady je nějaký, jak vidíte, takový černý blok. Myslím si, že vůbec nemá cenu. Tohle vypadá na štěrk. Podle Minecraftu. A tady, co to je za kytku? Op. No, asi standardní, jenom vypadá prostě jinak ta kytka. Tak šup, proběhneme tady nahoru, ať vidíme právě, co tady je. O, co to je? Nenaběh, aby nás...
Klokani! Oh, vidíte to vzadu? Rex. No tak. Chlapče, na tebe ještě nemám, ale pro tebe si přijdeme brzo. Co klokani jsou? Bez problémů. Vypadá, že... On už je tady. Fuj, pryč, pryč, pryč. Tady. Štír. Brouk. Oh. Nejde po nás? Já vůbec nevím. No tak, tady to začíná být nebezpečný, takže odsud radši rychle pryč. No doufám, že po nás nejde, protože to by bylo... Fuj, já jsem se lekl. Oni nejsou moc mezi těma barevnýma stromama. On je tady, on je tady. On si byl tady dolů, u nás. A žere je tam. A jako co máme dělat? Level 3 jenom, ale tak ať jde pryč. Doufám, že nejde po nás. Tak, 17.26, ještě máme chvilku. Takže já bych teda, už se šel pojat ještě tady na druhou stranu. Než přijde noc, uvidíme, co tady ještě je dalšího zajímavého. Proběhneme. Radši se tady podíváme okolo sebe, protože opravdu bych nerad umřel. Tak, další patch, 60. Co je tohle? Spider. No tak, k tomu nepůjdu, protože ten si myslím, že ten nebude hodnej. Tady další. O, o, utíkej! Leopard. To bylo... Já tam nemám postel. Tak, kde padáme? Tam jsme umřeli. Jo, padáme naštěstí domů. Já jsem si ty věci oblíkl nebo neoblíkl? Ani jsem si je neoblíkl. No a ten leopard tam zůstává, takže jak já si vezmu věci? No, tam jich je jako dost. No, asi za stolik věcí jsem u sebe neměl, že jo? Tak začneme tady sbírat odznova. Jinak to funguje přesně to, co... Jak to bylo? Který to bylo? Můžkem? Teď... A teď nevím, kterou klávesou to bylo. X-ko? Ne. No, prostě jednou klávesou můžete normálně udělat bobek. Ale je to takhle i v Minecraftu, nevím, že to bylo na nule, myslím. Nevím. Jak ty XPčka, dívejte se, jak něco vezmu. Tak, pojď. A teď za mnou jsou taky pod nohama takový ty XP, ty šipečky. To je super, to se mi líbí. Magic Fiber. Aha. Tady jsme na nějaké magické hoře. Tak, máme zase Major Berisky. Tak. Zkusíme tebe. Když nám neutečeš, kamaráde, tak bys mohl být náš nový kamarád. A jak jsem říkal, zatím mu nebudu dávat jména, protože to asi nemá cenu. Když budeme... Ne, jsou tam furt potvory. Jsou tam furt, a takže... Aha, já bych potřeboval nějaký dřevo. Počkej, já ty věci... Mám, já jsem o ně nepřišel? Já mám i to maso? No já jsem přišel jenom to, co bylo na tom... No to je zajímavý teda, to jsem nepochopil teďka. Protože jsem myslel, že přijdu o všechno. A jak vidíte...
Tak já skoro všechny věci u sebe mám. Ups, ale začíná být tma. A já bych nerad, aby jsme natáčeli tady ve tmě, když zatím nic nevidíme. Než budeme mít nějakou, ale můžeme si vyzkoušet udělat nějakou pochodeň, že jo? Flint potřebujeme. Tak pojď. Ty jsi asi náš. Tak mě následuj. Hop, tady máme flint. Tak hned nějaký vykopneme. A dávám ičko místo Včka. Šup. Vykraftíme. Máme tě tady. Hop. Přemýšlíme si tam jít nahoru nebo ne. Ale asi to sedlo si zase vytvořím. Vytvořím nový sám potom. Pojď. Takže, já bych to tady v tuhle chviličku končil, protože zase bude. Aha, tady skončil ten klokan jeden. Zase bude. A kdyby ty přišel ten Rex, bude noc. Chviličku bych tady asi podělal nějaké věci za kamerou. Takže budu kopat. My jsme měli nějaký materiál, případně tady trošku srovnám ten pozemek a uvidíme, co se nám podaří. Teď co ty, vlezeš za mnou? Ty vlezeš za mnou, super. Takže tady zůstaň schovaný. Výborně. No, přátelé, pro dnešek si myslím, že je hotovo. Máme tady nový přírůstek, už teda druhý, jeden nám umřel a zjistili jsme, že kolem nás není zase tak bezpečno. Budeme teda muset hodně dát pozor na to, jak se bránit a co dělat pro naše bezpečí, zabezpečit se. Asi opravdu, já jsem totiž dneska před začátkem natáčení přemýšlel, že bych nedělal tu díru tady sem dovnitř, ale začal bych opravdu stavět venku. Ale zatím to vypadá, že to nemá moc cenu, takže zatím zůstaneme tady v té díře. Tak já ji trošku ještě rozšířím, upravím a zkusili bychom se trošku vylepšit, zdokonalit a hlavně poznat nebezpečí, které je kolem nás a případně ochočit si nějakého dalšího dina. A jak uděláme tady výpravy po okolí, tak si pak najdeme nějaké hezké místo, kam se přestěhujeme. No a s touto myšlenkou bych se dneska s vámi rozloučil, takže mějte se moc hezky a doufám, že se vám tento díl líbil. Tak jo, ahoj!